Dobrý den, králi. Dobrý den. Něco ti nesu, králi. Jsi tak opovážlivá, že si ze mne děláš legraci. Ne, jsi mocný, králi, vzdělaný a chytrý. Jen jedno si nikdy neuměl a neumíš. Nerozumíš řeči zvířat. To nikdo neumí. Ale mohl bys, kdybys chtěl. A to bych chtěl. Volal jste mne, pane králi? Milý Jiříku, připravíš mi k obědu tuto vzácnou rybu? Ano, pane králi. To ti ale povídám. A ti ani kousek neochutnáš, sic mi to hlavou zaplatíš. Rozumíš? Ano, pane králi. Vy moje rybky zlaté, má radost jediná, jestli pak už to znáte, že bude hostina. Jestli pak už to znáte, že bude hostina. Pane, prosím tě, vrať nám náš míč. Ano, ale dám ho jen zlatovlásce. Tak pojď a najdi si ji mezi námi. Nám, sestřička si zapíchá trn do prstu. Podíváme se na tu bolístku. Kéž bych ty oči nezahlíd, jsou jak tůňka čirá, z níž se voda zbírá. Já z těch tůní chtěl bych pít. Myslela jsem, že se zdržíš u otce. Celý den jsem tě neviděl. Přinesla jsem ti šátek.
Ještě bolí? Ne, ani trochu. Už musím jít. Líbí, mě se líbí, bílý smutný půlměsíc. Líbí, mě se líbí, ale on snad ještě víc. Já ho mám asi ráda, i on možná má mě rád. Líbí, mě se líbí, víc než slunce v nebesích. Nuže, dám ti zlatou lásku pro tvého krále. Musíš si ji však vybrat. Tohle je zlatovláska. Moje zlatovláska je tvá. Na zámku, zlatovlásko. Přistup blíž a odlož loktušku, ať si tě mohu prohlédnout. Hezčí než dřív. A mladší.